Třeste neboť přichází ničitel národů. Země vaše budou spustošeny a přerozděleny novým vlastníkům. Města vaše budou pobořena a vylidněna. Netopír, vír a havran se usídlí v domech vašich, stanou se hnízdišti hadů. En itlin nespeat. Velitel jízdní čety zastavil koně, sněl přilbici a pročísl si prsty řídké, potem slepené vlasy. Konec cesty, oznámil vydat truba důrů v tázavý pohled. He, a jak pak to? Podíval se Marigold. Proč? Dále nejedeme. Pohleď, tam dole se leskne říčka. To už je stuška. Měli jsme tě eskortovat jen ke stušce. To znamená, že je čas se rozloučit. Zbytek oddílu se zastavil za nimi, ale žádný z jezdců nesesedl z koně. Všichni se znepokojeně rozlíželi na všechny strany. Marigold se postavil ve třmenech a zastínil si oči dlaní. Kde vidíš nějakou řeku? Říkal jsem, že je dole. Sjed výmolem, budeš tam na to tata. Doprovaďte mě aspoň na břeh, namítl Marigold, k nejbližšímu brodu, Broci si najdeš sám. Od má je nezapršelo a pořád trvají vedra. Voda klesla, stužka je mělká. Na koní přebrodíš, kdekoliv tě napadne. Ukazoval jsem vašemu hejtmanovi Glejt krále Venclava, ohradil se rozhořčeně Trubadur. Hejtman si přečetl královský rozkaz a já jsem slyšel na vlastní uši, jak vám poručil doprovodit mne až do Brokilonu. A vy mne chcete opustit v téhle houštině? Co když zabloudím? Nezabloudíš. Zahučel ponuře druhý jezdec, který stál vedle nich, ale do této chvíle nepromluvil. Zabloudit nestihneš. Dřív tě najde šíp nějaké divoženky. Vy jste ale ustrašení zajíci, pravil Marigold posměšně. Ženských se bojíte. Vždyť brokilony až na druhém břehu stušky. Řeka tvoří hranici. Tu jsme dosud nepřekročili. Její hranice, Vysvětloval velitel a neustále se s obavami rozlížel. Vede tam, kam doletí jejich šípy. Z tamtoho břehu doletí šíp na kraj lesa jako nic. A bude ještě dost rychlý na to, aby probil osníř. Ty jsi spostavil hlavu, že půjdeš do Brokylonu. Tvoje věce, tvoje kůže. Ale mně je život milý, dál nejedu. To bych mohl rovnou strčit hlavu do hnízda sršňů. Vysvětlil jsem vám, pošoupl si básník klobouk do týla a vzpřímil se v sedle že jedu do Brokilonu s posláním. Jsem, abych tak řekl, královský ambasador. Driát se nelekám. Avšak žádám vás, abyste mne eskortovali na břeh stušky pro případ, že by mne v houští přepadly lapkové. Druhý jezdec, ten ponurý, se nuceně zasmál. Lapkové, tady, ve dne. Pane, tady nepotkáš živou duši. Poslední dobou střílejí divoženky po každém, kdo se objeví na břehu. Alec kdy udělají výpad hluboko na naše území z labků strach nemějí. Má pravdu, potvrdil velitel hlídky. Sotva by se mezi labky našel takový hlupák, co by číhal na břehu stušky. Ani my nejsme hlupáci. Ty pojedeš sám, beze zbraně, bez zbroje. Na míle daleko je vidět, že nejsi žádný voják. Snad se ti poštěstí. Ale když uvidí divoženky nás, ozbrojené jezdce, nestačíme se klidit před jejich šípy. Dobrá rada, drahá, poznamenal Marigold. Poplácal koně po šíji a podíval se na stezku dolů. Pojedu sám. Mějte se, vojáci. Díky za eskortu. Nespěchej tolik, pohlédl ponurý jezdec na oblohu. Blíží se večer. Jeď, až se nad říčkou zvedne mlha, abys víš co. Co? V mlze není cíl tak jistý. Jestli budeš mít štěstí, mohla by tě divoženka minout. Ale jejich chluky, milý pane, minou jenom zřídka. Říkal jsem, říkal, zříkal, slyšel jsem. Jedeš s poselstvím. Já ti ale řeknu poselství nebo procesí, jim je to fuk. Vypustí šíp a basta. Rozhodli jste se, že mi naženete strach? Zeptal se básník popuzeně. Za koho mě máte, za městského knihomola? Já, páni vojáci, jsem viděl víc bitevních polí, než vy všichni dohromady. I o driádách něco vím, například to, že nestřílejí bez varování. Bývávalo, řekl velitel trpce. Pryč jsou ty časy. Když si střelili šípem do stromu nebo na pěšinu. Znamenalo to, že zde je šíp, zde je hranice. A dál ani krok. Pokud člověk neprodleně vycouval, mohl si zachránit kůži. Avšak to se změnilo, dneska střílejí rovnou tak, aby zabíjeli. Odkud se vzala ta neoblomnost? Víš, to je tak, vysvětloval voják. Když králové uzavřeli s Nilfgaardem příměří, pustili se bez milosti do elfských band. Zle je tisknou na všech stranách. Není noci, aby někteří z nich neutíkali přes Brugge hledat záchranu v Brokilonu. A když naši elfy stíhají, nezřídka narazí na divoženky, které jdou elfům na pomoc. Někdy se i naši vojáci nedali udržet. Rozumíš? Rozumím, pohlédl Marigold jesti do tváře a přikývl. Při pronásledování skojatel jste překračovali stužku a zabíjeli jste driády. Ty vám teď oplácejí stejnou mincí. Válka? To si mi, pane, vzal z huby. Válka. Nikdy se nebrali kdo ví jaké ohledy. Jenomže teď už je to po každé boj na smrt. Nikdy na život. Nenávist mezi námi a nimi už nelze překonat. Naposled ti radím, jestli nemusíš, nejezdi tam. Marigold stěžka polkl. Potíše v tom, nasadil s převalikým úsilím bojovné vzezření a nebojácný tón, že já musím. Pojedu. A hned. Večer, nevečer. Mlha, nemlha. Je nutno jít, když povinnost volá. Léta cvičení vykonala své. Trubadůrův školený hlas zazněl zvučně a mocně, pevně a sebevědomně. Zazvonil železem. Vojáci na něj pohlédli s nelíčeným obdivem. Než se dáš na cestu, odvázal jejich velitel od sedla dřevěnou polní láhev, zavdej si pálenky, pane zpěváku, lokni si. Bude se ti líp umírat, připojil ponuře druhý jezdec. Básník se napil. Sketa, než zemře, vyhlásil důstojně, když se vykašlal a popadl dech, stokrát umírá. Chrabrý jen jednou ochutnává smrti. Paní na přeje nebojácným, zbabělci pohrdá. Jezdci na něj pohlíželi s nejvyšším uznáním. Nevěděli a nemohli vědět, že Marigold recituje slova bohatýrského eposu, ke všemu napsaného někým jiným. Abych nezapomněl, vytáhl básník ze záňadří kožený váček. Odměním se vám za doprovod. Než se vrátíte do pevnosti, než vás tvrdá matka služba opět přivine, zastavte se cestou někde v šenku a připijte na moje zdraví. Díky, pane, zrudl velitel. Jsi štědrý, přestože my... Odpust, že tě opouštíme, ale... To nic. Šťastnou cestu. Trubadur si švihácky pošoupl klobouček nad levé ucho, kopl koně patou a pustil se dolů k říčce. Cestou si bezstarostně pohvizdovala melodii svatby v Bulelhrinu, známé a značně neslušné pijácké písničky. V pevnosti nám vyprávěl Kornet, zaslechli ještě slova toho ponurého, že je to darmožrout, chvástal a posera a přitom je to statečný a chrabrý pán, i když jen šumař. Máš pravdu, souhlasil velitel. Bojácný tedy není, to se musí nechat. Ani nemrkl, dával jsem na to schválně pozor. Slyšíš ještě, jak si hvízdá? Ho, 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 ho. Poslouchal si, co pravil? Že je prý Ambaras. Nemysli si. Leda, koho král nejmenuje Ambarasem, na to musíš být onačejší pašák, aby se mohl stát Ambarasem. Marigold pobídl koně, aby se co nejdříve vzdálil. Nechtěl pokazit dojem, který s takovým úsilím vyvolal. Avšak věděl, že se strachem vysychajícím hrdlem Arty už déle hvízdat nedokáže. Výmol byl stinný a vlhký, mokrá hlína a koberec tlejícího listí tlumili dusot kopit hnědého balacha, jehož básník pojmenoval Pegas. Pegas kráčel pomalu, se svěšenou hlavou. Byl jedním z o něch nepříliš četných koní, kterým je vždy a za každých okolností všechno jedno. Les skončil, ale od řadou olší lemovaného břehu řeky dělil Marigolda ještě široký, sítinou porostlý luch. Básník zadržel koně. Pozorně se rozhlédl, avšak ničeho podezřelého si nevšiml. Napěl sluch, avšak slyšel pouze koncert žab. No, koníku, odkašlal si. Jenom jednou jde koza pod nůž. Vpřed. Pegas maličko zvedl hlavu a tázavě zvedl obvykle svěšené uši. Slyšel jsi dobře? Vpřed. Valach líně vykročil, pod kopity zamlaskalo bahno. Žáby dlouhými skoky prchaly spod jeho nohou. Pár kroků před nimi s pleskáním křídel a kejháním vzlétla vyplašená kachna. Trubadúrovo srdce se na okamžik zastavilo, načež se rozbušilo divoce a až někde v hrdle. Pegas kačeně nevěnoval pozornost. Jel hrdina, zamumlal Marigold, vytáhl z rukávu šátek a utřel si jím studeným potem orosený zátylek. Neohroženě jel nebezpečnou bažinou a nenechal se zastrašit skákajícími plazy ani létajícími draky. Jel a jel, až dorazil nad nezměrnou hladinu vod. Pegas zafrkal a zastavil se. Byli na břehu, stáli v rákosí a orobinci, sahajícím až po třmeny. Trubadur si ještě otřel spocené čelo a uvázal si šátek kolem krku. Hleděl do hustých olšin na protějším břehu tak dlouho a upřeně, až mu začaly slzet oči. Nespatřil však nic ani koho. Líný prout vraštil na hladině ležící koberec Erdestu. Nad ním se vznášely roje drobného hmyzu. Po jepicích chňapající ryby zanechávaly na hladině šířící se kola. Okolo břehu kmitl tyrkysovo-oranžový ledňáček. Všude kolem viděl výsledky práce bobrů hromady okousaných větví, ohlodané pně, omývané vodou. Tady je bobrů, pomyslel si, neobyčejná hojnost. Není divu, nikdo zde neplaší ty pracovité dřevohryzy. Nepřicházejí sem lesáci, zbojníci ani brtníci, žádný lovec zde neklade pasti. Ty, kdo se o to pokusili, zasáhl šíp a v bahně u břehu je ohlodali raci. A já, hlupák, sem strkám nos z vlastní vůle to je stužka. Řeka nad níž se vznáší pach mrtvol, který nepotlačí ani vůně puškvorce a máty. Těžce vzdycho. Pegas vstoupil předníma nohama do vody, sklonil hlavu a dlouho pil. Pak ji zvedl a pohlédl na svého jezdce. Voda mu kapala z huby a z nosder. Básník pokýval hlavou ještě jednou si povzdechl a nahlas potáhl nosem. Pohlédl hrdina na rozbouřený proud. zadeklamoval potichu a snažil se necvakat zuby. Poté vyrazil ku předu, neboť jeho srdce neznalo bázeň. Pegas svěsil hlavu a uši. Neznalo bázeň, povídám, Kůň zavrtěl hlavou, až zazvonily železné kroužky ohlávky a udidla. Marigold ho kopl do slabin. Valach vešel do vody s okázalou lhostejností. Říčka byla mělká, leč hustě zarostlá. Než se dostali do prostřed řečiště, vláčel Pegas za nohama dlouhé šlahouny vodních rostlin. Zvíře šlo pomalu a při každém kroku se snažilo setřást vegetaci bránícímu v pohybu. Rákosí a Olšiny na pravém břehu byly už blízko. Tak blízko, že Marigold ucítil, jak mu žaludek klesá níže, až do kalhot. Uvědomoval si, že uprostřed říčky a uvězněný rostlinstvem tvoří znamenitý cíl, jenž není možno minout. Ve své představivosti již viděl ohýbající se oblouky luků, napínající se tětivy a ostré hroty, mířící na jeho břicho, hruď, hrdlo. Stiskl lítky koňské boky, leč s Pegasem to nehnulo. Místo, aby přidal do kroku, zastavil se a zvedl ohon. Koňské koblihy hlučně šplouchly do vody. Marigold leknutím věkl. Hrdina nedokázal překročit hučící peřeje. Vyjektal se zavřenýma očima. Zhynul statečnou smrtí, zasažen početnými šípy. Na věky ho pohltila hluboká tůň spočinul v obětí řas zelených jako nefrit a zmizely po něm veškeré stopy. Pouze ke vzdálenému moři odnášel prout koňské lejno. Pegas, kterému se zjevně ulevilo, vykročil bez dalšího pobízení ke břehu a na mělčině bez protivných šlahounů si dokonce rozverně poskočil, takže básníkovi úplně zamáčel boty i kalhoty. Marigold si toho ani nevšiml, neboť vize šípů namířených na jeho břicho se nedala nijak zaplašit a hrůza se mu plazila po páteři jako veliká, studená a sliská pijavice. Protože sotva sto kroků za olšinami, za pásem zelené sítiny, se tyčila černá, neprostupná, hrozivá stěna hvozdu. Brokilon. Několik kroků od břehu narazil na vybělenou koňskou kostru. Stébla orobince prorůstala hrudním košem. Leželo tam rovněž několik jiných, menších kostí. Nevypadaly na koňské. Marigold se otřásl a odvrátil zrak. Pobídnutý valach s čvachtáním a mlaskáním kráčel pobřežním močálem. Bahno ošklivě páchlo. Žáby na chvíli stichly, nad stužkou zavládlo ticho. Marigold zavřel oči. Nedeklamoval, neimprovizoval. Inspirace zmizela někde v dálli. Zůstal mu jen ledový strach, pocit silný, leč ve netvůrčí. Pegas se lhostejně blížil k okraji lesa Driád, který mnozí nazývali lesem smrti. Překročil jsem hranici, uvažoval básník. Teď se všechno rozhodne. Dokud jsem nevyšel z vody, Mohli být velkomyslné, teď už ne. Teď jsem vetřelec, jako tamten. Může tu zůstat též moje kostra. Varování těm, kteří by se mne odvážili následovat. Jestli jsou driády tady, jestli mne pozorují. Připomněl si všechny lukostřelecké závody a soutěže, které kdy viděl. Slaměné terče a panáky, prošpikované a roztrhané hroty šípů. Co může cítit zasažený člověk? úder, bolest, anebo nic? Driády ale buď v okolí nebyly, anebo se nerozhodli, co by měli podniknout proti osamělému jezdci, protože básník dorazil k lesu sice stuhlý hrůzou, leč živý, zdravý a celý. Přes zarostlou, větvemi a kořeny naježenou bariéru polomu se nemohl dostat pod stromy, stejně však neměl v úmyslu pouštět se do hlouby lesa. Přinutil se k riziku, ovšem ne k sebevraždě. Sesedl velmi pomalu a přivázal uzdu k nahoru trčícímu kořenu. Obvykle to nedělal, poněvadž Pegas neměl ve zvyku vzdalovat se od svého majitele. Nebyl si však jist, jak by kůň zareagoval na svištění šípů. Dosud nikdy mu nepřišlo na mysl vystavovat sebe či svého oře takovým zvukům. Sesedlové hrušky snělo loutnu. Unikátní prvotřídní nástroj se štíhlým hmatníkem. Dar od elfky, pomyslel si, když pohladil intarzované dřevo. Může se stát, že se ke staršímu lidu vrátí. Pokud driády nenechají loutnu, umrtvoli jejího vlastníka. Kousek od něho ležel silný, vyvrácený kmen stromu. Básník se na něj posadil. Opřel loutnu o koleno, olízl si rty a o si otřel spocené dlaně. Slunce zapadalo. Nad stužkou stoupal opar, bělavá pokrývka se šířila až nad pobřežní luhy. Ochladilo se. Nad hlavou mu přiletěl klín jeřábů, uslyšel jejich volání. Zaniklo v dálce, zůstalo jen skřehotání žab. Marigold udařil do strun. Jednou, potom po druhé, po třetí. Zakrutil kolíky, doladil nástroj a začal hrát. Po chvíli i zpívat. Jivis mevelien Vente káhel mentel Elajne etariele Kormelode dejt esviel In blad ke medarien, en mine vajnte gename, in tojna v můj reánke, se vejke eple. Slunce zmizelo za lesem. Ve stínu letitých velikánů brokylonu se rychle setmělo. Leasan lam ren esel elaine tariel epkor. Neslyšel je. Vycítil jejich přítomnost. Te mire taetre, shine Nestřílej vyšeptal a poslušen jejího příkazu se neohlédl. Nen, espar a me, přicházím v míru. Nes a teart, šent. Poslechl, ačkoliv mu prsty tuhly na strunách a zpěv jen s obtížemi vycházel ze staženého hrdla. Leč v hlase Driády nebylo nepřátelství a on do hajzlu nebyl žádný amatér. Leasan san lam esel elaine et ariel. Eb et te viel ekven in blatke me darien. Esine velien te kalm te kaelm avehan Tentokrát si dovolil zašilhat přes rameno. To, co si dřeplo vedle kmene, velmi blízko něj, připomínalo břečťanem ovinutý keř. Avšak nebyl to keř. Keře nemývají velké, lesklé oči. Pegas tiše zafrkal a Marigold poznal, že v temnotě za ním někdo hladí jeho koně po nozdrách. Požádala opět za jeho zády přikrčená driáda. Její hlas připomínal déšť šumící v listí. Já, začal, já jsem. jsem přítel zaklínače Geralta. Vím, že Geralt, že Blade je u vás v Brokylonu. Přicházím. Poprosila v Lídně druhá driáda dvojhlasem s třetí možná s čtvrtou, nebyl si jist. Já šent, Promluvilo stříbrným dívčím hlasem to, co ještě před chvílí básník považoval za břízku, rostoucí pár kroků od něj. Eslajne taet. Zpívej ještě o etariel, ano. Poslechl. Milovat tebe je žití mého cíl. Spanělá je Tariel, dovol mi zachovat poklad mých vzpomínek a kouzelný květ. Lásky tvé záruku a znamení, krůpě je mi rosy, jako slzami postříbřený. Tentokrát zaslechl kroky. Marigolde, Geralte, ano já, už můžeš přestat tropit rámus. Jak jsi mě našel? Odkud se dověděl, že jsem v Brokylonu? Od Tris Ranunkul? Zatraceně! Marigold opět zakopl a byl by se natáhl jak dlouhý, tak široký, kdyby ho vedla jdoucí driáda zručně nezachytila. Byla překvapivě silná, vzhledem ke své drobné postavě. Karra, taet, varovala ho zpěvavě. Děkuji, je tu hrozná tma. Geralté, kde jsi? Tady, nezůstávej pozadu. Marigold přidal do kroku, opět klopítl a narazil do zaklínače, který se ve tmě před ním zastavil. Driády kolem nich prošly bez sebe menšího šramotu. Zatracená tma, jak daleko ještě půjdeme? nedaleko. Tábor je kousek odtud. Kdo kromě Try ví, že jsem tady? Prozradil jsi to někomu? Králi Venclavovi jsem to musel říct. Potřeboval jsem glejt na cestu přes Brugge. Časy jsou teď... škoda mluvit. Potřeboval jsem svolení k výpravě do Brokilonu. Ale Venclav tě přece zná, je ti nakloněn. Jmenoval mne, jen si představ vyslancem. Určitě zachová tajemství, prosil jsem ho o to. Nehněvej se, Geralte. Zaklínač se k němu naklonil. Marigold nerozeznal výraz jeho obličeje. V temnotě viděl pouze bílé vlasy a několika týdení zárůst bílých vousů na jeho tváři. Nehněvám se. Ucítil Trubadur dlaň na svém rameni a zazdálo se mu, že až dosud chladný hlas se trochu změnil. Jsem rád, že spřijel neřáde. Je mi zima. Za chvíli se Marigold až zapraštěli haluze, na kterých odpočívali. Mohli bychom zapálit. O tom ani neuvažuji. Zarazil ho zaklínač. Zapomněl si, kde jsme? Ony vůbec, rozhlédl se vyplašeně básník. Žádný oheň? Stromy nenávidí oheň. Ony též. Hromé. Budeme se klepat zimou a sedět v téhle tmě? Když natáhnu ruku, nevidím vlastní prsty. Tak nenatahuj ruku. Marigold odevzdaně vzdychl, nahrbil se a třel si z tuhlé paže. Slyšel, jak vedle sedící zaklínač láme suché větvičky. V temnotě se z nenadání rozžehlo zelenkavé světlo. Zprvu mdlé, ale postupně sílící. Po prvním zazářili další, na mnoha místech. Pohybovali se a tančili jako světlušky a nebo bludičky na blatech. Les ožil myhotáním světel a stínů. Marigold poznanáhlu rozeznal i siluety driát. Jedna se přiblížila a položila před ně něco, co vypadalo jako svítící věneček strávy a proutí. Básník natáhl paži a opatrně k tomu přiblížil dlaň. Zelené světlo bylo úplně chladné. Co je to, Geralte? Trůchnivé dřevo a jeden druh mechu, co roste jen tady v brokilonu. A jenom oni ví, jak všechno splést tak, aby to svítilo. Děkuji ti, VV. Driáda neodpověděla, ovšem ani neodešla. Sedla si na bobek kousek stranou. Na hlavě měla věneček, dlouhé vlasy padaly na ramena. Byly zelené, mohlo to být světlem, ale možná takové skutečně byly. Marigold slyšel, že vlasy driát bývají nejrostodivnějších barev. Tád, promluvila a upřela na trubadůra velké oči svítící v obličeji šikmo rozťatém dvěma rovnoběžnými pruhy maskovacího malování. Své vod šajente en etariel, šajente a vean vod. Ne, Možná zaspívám o něco později. Odvětil přívětivě, pečlivě vybírá je slova starší mluvy. Driáda se natáhla a jemně pohladila prsty ší vedle ležící loutny. Pak pružně vstala. Marigold ji sledoval pohledem, když odcházela za ostatními, jejich stíny se pohybovaly v myhotavém světle mechových lampiček. Doufám, že se mi neurazil, řekl potichu. Ony mluví vlastním nářečím, neznám zdvořilostní obraty. Podívej se, jestli nemáš nůž mezi žebry. Podle tónu hlasu zaklínač nežertoval. Na urážku odpovídají nožem. Ale ty se neboj, Marigolde. Soudím, že tobě jsou ochotny prominout mnohem více než nějaká jazyková klopítnutí. Tvůj koncert pod lesem se jim na výsost zalíbil. Jsi teď pro ně art taet veliký pěvec. Čekají, až jim dospíváš květ etariel. Znáš to dál? Protože to přece není tvoje balada. Překlad je můj? A trochu jsem obohatil elfský hudební rejstřík. Všiml jsi? Ne, to jsem si myslel. Naštěstí driády dovedou lépe ocenit umění. Kde si jsem četl, že jsou neobyčejně muzikální? Na tom jsem založil svůj důvtipný plán, za který si mne, mimochodem řečeno, ještě ani nepochválil. Chválím, promluvil zaklínač po krátké odmlce. Bylo to v skutku důvtipné. A hlavně si měl štěstí, jako obvykle. Jejich luky nesou neomilně na dvěstě kroků a nemývají ve zvyku čekat, až někdo přejde na jejich břeh a začne zpívat. Jsou velmi citlivé na nepříjemné zápachy, takže když mrtvolu odnese stužka, aspoň jim nesmrdí v lese. Ale což... Odkašlal si básník. Hlavně, že to vyšlo a že jsem tě našel. Geralte, jak tady máš břitvu? He? Samozřejmě, že mám. Ráno mi ji půjčíš. Ty vousy mě rozčilují. pak drády nemohly... Mm, hm, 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 pravda, jim jsou břitvy v zásadě na houby. To víš, že ti půjčím. Ty, Geralte... Ano? Nemám u sebe nic k jídlu. Může veliký pěvec požádat své hostitelky o večeři? Ony nevečeřejí, nikdy. A strážkyně hranic brokilonu obvykle ani nesnídají. Budeš muset vydržet ohladu až do poledne. Já jsem si už zvykl. Ale když dojdeme do jejich osady, do tajúplného vnitru pralesa ukrytého duen kanel, nikdy tam nedojdeme, Marigolde. Jak to? Myslel jsem, že Přece ti poskytli azyl, přece tě tolerují. To je výstižné slovo. Oba dlouho mlčeli. Válka, promluvil konečně básník. Válka a nenávist a opovržení všude, ve všech srdcích. Básníš, ale tak to je. Právě tak. No pověz, co mi neseš, Pověz, co bylo ve světě nového, zatímco mne tady léčili. Nejdřív, odkašlal si Marigold, mi ty řekni o tom, co se ve skutečnosti událo na Garstangu. Tristi nevyprávěla. Vyprávěla? Chci ale poznat tvou verzi. Tristi podala verzi podrobnější a určitě přesnější. Ale prozrať mi, co se událo, když jsem už byl v Brokylonu. Geralté, zajíkl se Marigold, já... Já opravdu nevím, co se stalo s Jenefer a s Ciri. Nikdo to neví. Tris také zaklínač sebou prudce trhl. Větve zapraštěly. Co pak se vyptávám na Ciri nebo na Jenefer? Zamumlal změněným hlasem. Mluv o válce. Nic nevíš? Nedošli sem žádné zvěsti? Něco ano, ale chci o tom slyšet od tebe. Mluv, prosím. Nilfgaard udeřil na Lyrii a Edirn, začal po chvíli Trubadur. Bez vypovězení války. Důvodem byl prý útok Demavendova vojska na nějakou pohraniční tvrz právě v době, kdy se čarodějové sešli na Tanedu. Někteří tvrdí, že šlo o provokaci, že to byli Nilfgaardiané převlečení za Demavendovi vojáky. Jak tomu bylo ve skutečnosti, to se asi nikdy nedovíme. Na každý pád byla odveta Nilfgaardu provedena bleskově a v masovém měřítku. Hranice překročila mohutná armáda, která musela být v dol Angra soustředována několik týdnů, ne měsíců. Spala a skala, lirijské pohraniční pevnosti, byly dobyty za pochodu. Rivie byla připravena na mnoha měsíční obléhání, ovšem po pouhých dvou dnech se vzdala na nátlak cechů a kupců. Bylo jim přislíbeno, že pokud město otevře brány a složí výkupné, nebude vydrancováno. Byl slib dodržen? Byl. Pozoruhodné. Změnil se opět zaklínačův hlas. Dodržování slibu v dnešních časech? Nemluvě o tom, že dříve k podobnému slibování ani nedocházelo, ani je nikdo neočekával. Řemeslníci a kupci neotvírali městské brány, nejbrž bránili hradby, každý u určené bašty a nebo válečného stroje. Peníze neznají vlast, Geralte. Obchodníkům je srdečně jedno, pod čí vládou je vydělávají. Anil v Palatinovi je putna, od koho vybírá kontribuci. Mrtví nevydělávají a neplatí daně. Pokračuj, po kapitulaci Rivie postupovala Nilfgaardská armáda nebývalou rychlostí na sever. Takska nenarážela na odpor. Demavent a Meve stahovali svá vojska, poněvadž nemohli spojit frontu a postavit se k rozhodující bitvě. Tak Nilfgaardiané došli k Aldersbergu. Aby zabránili blokádě, rozhodli se Demavent a Meve přijmout bitvu. Postavení jejich armád nebylo nejlepší. Do prdele, kdyby bylo více světla, nakreslil bych ti nic nekresli. Stručně kdo zvítězil. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Vždycky audio.